Charol, Texel, Suffolk, Oxford nebo Cverbl. Nesnažíme se vás učit nějaký nový cizí jazyk. Jde o názvy jednotlivých plemen ovcí, které přivezli jejich majitelé z celých Beskyd na druhý ročník ovčáckého dne do Vendryně. Už tradiční akce se letos zúčastnilo na 25 chovatelů. Několik zvířat se také předvedlo v soutěži o nejlepšího berana, jehož hodnota oceněním vzrostla o bezmála 10 000 korun. Nejlepší hodnocení beranů je v elitě rekord. Jo, pak je elita A, elita B a takové ty beránky do užitkového křížení, které jsou, tak už můžou být třeba v třídě 1A, 1B. No a z elitních beranů, to znamená z těch, kteří dostali elitu rekord, se vybírá pak šampion trhu. Reálně by měl vypadat ten zadek u mastných baranů jako branka. Baran musí mít především 3 řeči. Musí mít v pořádku zęby, aby trové dobře žrou, musí mít v pořádku vajca, aby po ovcách skokol a dobré jagňoky běou. A potem musí mít dobrou plemennou hodnotę, musí být osądzony, že jednači ty geny, které niesie, są dobre, a że ich będzie przedował swojemu potomstwu. A o to nam idzie. Idzie nam o zlepszowaniu całego tego pogłowia, tych plemion łowiec, aby ty jagňoky były lepsze niż jejich rodzice. Největší obdiv a také ocenění získal beran plemene Texel od majitele z Kěrlicka, který má chov ovcí jen jako koníčka, do kterého investuje spoustu času už 7 let. Pro mě je směrotný prodat, takže berani se pohybují v cenové relaci od 6 000 nahoru. Je to velice dobrá věc, že tady chovatelé v Podbeskydí mají možnost se vidět nejkvalitnější ovce. Ovčácký den není pouze potěšením pro každého chovatele, který může ukázat nejednu chloubu svého stáda, ale je také podporou chovatelství v Beskydech a připomenutím, že ovce na našich pastvinách vždy byly a být by i měly, jako lahoda pro oko a pomoc v odstraňování porostů, se kterými si poradí lépe a ekologičtěji než sekačka.